Tak lidi, blíží se nám pololetní vysvědčení, to znamená, že tady máme pár otázek i na holky z tři v jednom. Jsou to jenom tři otázky, takže buďte v klidu, půjdeme po pořadě. Nikol, nejhezčí učitel? Jo. Nebo učitelka? Jako za jakou dobu? No já nevím. Za tvoje školní léta? Já jsem asi nikdy nevím. Já se teda omlouvám, ale mě se nikdy žádnej nelíbil. Žádný učitel se ti nikdy nelíbil. Jo, ale pan profesor Kramer byl strašně vtipnej, to jako jo, ale bylo mu 60. Co? Martino. Ježišmarja, mě se taky žádnej nelíbil. My tam měli tady samý učitelky. Hmm. A většinou jsem je spíš neměla ráda teda. A Verčo, na konzervatoři? No, my jsme tam taky neměli moc učitelů. Měli jsme na tanec, ale jako jsem na ně moc nechodila, protože to většinou bylo v úterý, kdy v pondělí se bylo v divadle, já jsem pak trošku jsme popíjeli, no nic, takže jsem moc jako často neviděla, ale myslím, že kdyby chodila na tu hodinu, že by se mi líbil určitě. Jasně. Jako učitel tance? Tak, a tomu by se možná nelíbila ty, ale. Tak. Hele, další dotaz. Určitě máte nějaký svý nejnechutnější jídlo ze školní jídelny. Pamatujete si ho? Yes. Tak jsem s tím. No, mlíkovka, květákový mozeček, rýžový nákyp, kolik máme času? Miluju květákovou polívku, miluju mozeček, miluju mlíkovou polívku, to si dělám mimochodem, když nemám co v ledničce už tak. Ale teď to nejnechutnější. Já jako miluju všechno. Nejhnusnější mají říct. Ne, nevím, ne, ne, není problém. Já buchtičky ze šodo, promiň. Já je taky nesnáším. Ne, fuj, to tě tak dusí v tom krku, to je jako husu. Tak já tam hrozně málo na to dávali, že jo, cítí. No tak já to měla asi ještě za komunistů, tak za nás se to tam možná dávalo víc. Jo, ještě kvalitní, jasně. To my už nezažili. To kvalitní, jo. A nejhorší vysvědčení? Já měla všechny krásný. Čtyřku z matiky jsem měla jednou, z fyziky možná taky, takže jako... Ne, jednu čtyřku jsem jednou měla, no. Ale podívejte se, kde jsem dneska, jsem tady v očku. Takže se učte. Ze základky nebo jako vůbec jako celkově? Celkově. Asi taky jako čtyřku z matiky. Jako na učňáku už mi to moc nešlo. Ale jako na základce jsem měla jenom jednu. A taky jsi na očku. Taky jsem na očku. Já měla teda furt jsem jedničí kromě čtyřky z fyziky, proto jsem šla na konzervatoř a pak jsem měla dvojku ze zpěvu a stance. Chápu. Proto šla na konzervatoř. Takže vlastně na konzervatoř můžete jít, i když vám to nejde. Nejde vám zpívat ani tančit. Ani hrát. Dámy, děkujeme moc. No, my taky. Dík. Fakt dík.